Joe motherfucking yeah, man. No, má teda full set, bo. Pokud to zaparkuje 1500, more. Co to říkáš, dámaš, ty vole? Líbery? Ber ho! Ber ho, Teo! Jo, jo, pojď, pojď. Jo, je on hudí, dáme tam něco vyvádí. To je záběr, počkej, vyfotí spolu, jak jeden včí a druhý na tři. Dnes to dělám. Dobrý to, je to super. Dej mu, Davide, dej mu, dej mu! Spider-Man, čeky. No ale nestává. Yeah, yeah. Tak to říká tady, že jo, ty vole. No z Rise-Wise Boys. Yeah. Rise-Wise Boys, ty vole, nevím ani. No nic, právě jsme přijeli s klukama do Německa, Milhausen. Už jsem tady o tým natáčel dvě videa, ale tentokrát už jsme tady kvůli tomu hlavnímu pointu, kvůli kterému jsem předtím jezdil na tréninky. Bude tady mistrovství Evropy. A jsme tady asi 3 dny předem, takže tady něco natočím předtím, něco z tréninku. Teď jdeme do akvaparku, takže tam budou nějaký skoky do vody. Něco tam naházím a budou to dobrý 4 dny a jo, prostě vidíme se v akvaparku. Joe motherfucking yeah, man. We out here in Germany. And if you're not here, where the fuck are you, man? Joe motherfucking yeah. Jo, co Davide, jsi ready na mistrovství Evropy? No ještě musíme pošredit, tyjo, ten skatepark libovej, hlavně ten streeteček, ho otevřeli dneska, tyjo, ale zažil jsem se zle. Jo, ještě tyjo, swimming tady dáme, regeneraci a pak budu ready. Let's go, let's go. Právě minule ve videu jsem ukazoval, že ještě neotevřená část skateparku, streetový park novej, takže ten už jak je otevřený, takže tam taky ještě něco natočíme a pojede se tam mistrovství Evropy ve streetu, takže let's go, let's go. Jdeme nějaký jumpy teď v tom swim bath, vole, to bude. Freibad am Schwanenteich. Ještě Schwimmen totální. Schwimmen, vole, let's go. Znáte to lidičky, vole. Stabil. Stabil. Ah, street rider. Street version, bro. No? No. Say, čau monstři. Čau monstři. Jo. Já digé. Hands of arms. David dává tyhle šedé díky. Pojď si nějaký tričky. Co to bude, vole? Go, motherfucking yeah. Double throw bar. Opo double throw bar, co? More. Libově, Davide. Jsem na teďkon. Tři šede vip. Opo tři šede heal. Takhle se to dělá za Česko, ty vole. To je vončo, to je vončo. Brief flip, ty vole, chci vidět. To je full hell. To já dám, kámo. To já dám brýflip teda, vole. Pro fanoušky. Brýflip pro fanoušky, praj. A pojď. Let's go. Jebově. Z toho jsou full heal. Fuck man. Life, kámo, ups and downs, ale je to easy life všechno. Life is easy, vole. Jo. Co tam dáš teďka, Davide? Nosemany, 3-6. Takhle se máte správně odraž na koloběžce, kdyby vás to zajímalo. Ups and downs zase, kámo. Libově. Počinek, relax jeden. Yeah, man. Ty píču. Life is easy, man. Mobilita, vole. Ty ale on furt jede, vole. Tak co to bude teďka, vole? Triple V, jsi blázen. Tak já si dám taky ještě jednu rychle serku. I wanna see something, switch. Switch. Mongo nejlepší. To jsem snad nikdy nevěděl, Matyho, jezdit ve switchi. Heavy. Že jo, takhle se jezdí ve switchi, dáte nohy na druhou stranu a jezdíte vlastně na druhou stranu, než normálně jezdíte, no je to jednoduchý. Prostě jako kdyby jsem byl Jara Minisoukup, teďko jezdím. Přesně, nebo David Čenkýř. Nebo David Čenkýř, no. Co Davide, chceš teď konci zajezdit jako já? To je jasný, switch game strong. Tak pojď switch game. Yes. David si prohodil nohy a zároveň dělá všechny triky na opačnou stranu než normálně. Ukaž to, full whip. Libově. Chceš všeho dobrého? Dobrého, prej? Tak pojď. Full whip, oj. Tak počkej, tak asi já taky full whip, ty vole. Jako je to heavy, no, trošku, ty vole. Že, tak full whip, jo. To
No, to je těžký, no, co? Tady to je New Learn pro Matyho. No jo, sice jsem to natočil zezadu, ale... Ještě jedno. Yes, a už nám volá Ondra Růžička, tak to musíme ukončit. Jo. Jinak tato video z tady toho mistrovství Evropy vezmu spíš tak jako, že tady budeme dělat tak věci okolo, pak vám hlavně natočím svoje jízdy snad a spíš takový pocity, než jakoby fakt jenom čistě riding, spíš takovej celý ten trípek, něco tady z toho natočíme. Prostě že jenom okolo, nebude to jenom ježdění, takže myslím, že to bude fakt zajímavý video, takže hlavně koukejte dál. Yo, motherfucking G. Ice Spice, vole. Co, jdeš ještě něco dát, jo, Davide, nebo co? Dál jsem Ice Spice. Ice Spice, hezky Ice Spice. Ice Spice ve feky, tak pojď. A musíš zepředu sebrat. Ice Spice ve feky, pojď. Let's go, Ice Spice, vole. Jsme tady, ale jde o to, vole, co jsme měli říct a co nemáme, vole. Mě zajímá, jestli mám plavky aspoň. No právě, to je ono, vole. Ale prostě měli přivízt plavky, víš co, a nepřivezli, no. To blbý. Jediná věc vlastně hlavní, co měli přivízt. Je to pryč, kam. To tak třikrát. Měli přivízt plavky, nestalo se, je to pryč. Prostě. Na život je freestyle, takže my to nějak vymyslíme. Je to pryč. Takže se tam vracíte, jo, nebo co? Co mistře, vole? Dobře napakovaný kufr, vole. Máme vole, Tetris, vole. Tetris. Yes, buddy. Co říkáš na tuto z toho rodinku, ty jo? Jako nemám si moc asi co říkat. Tak říkají, že prej toho to je klasická německá rodinka. Ty už jako se k tomu taky blížíš s tou koučou, viď? Já se k ním blížím, ale tohle to je jiný extrém, to jsou prasata, oni pijí olej, vole, z hranule. Ale tohoto není fečejmování, tohoto je jenom... Ne, to je normálka. To je jenom poukazování na to, jak nedopadnout. Teď jsme v Německu, v Deutschlandu, jo, jsme tady s chabrama. No jo, to už jsem ženo říkal, jenom aha, že se jdeme koupat, víš co? Jdeme se koupat, tady je bazének. Že yes, už jsme přišli tenhle na koupák, bude to prdel, tam je nějak, sáme jsou nějaký skokánky do vody, něco tam filmem, bude to snadné ještě. Jdeme se koupat. Jo. What does it mean? Dej si. Takže týpek bude prý double backflip. Že pojď na to. Let's go. Tam mi nepojdeš taky něco? Studený. To studený? Ne, to? Jakože, jo, je to dobrý, kámo. Je to dobrý. Proboha. Pojď double backflip. Let's go. Bude tam na první. Uhohoho. To ještě přetočil. Týpek to ještě normálně přetočil úplně na pohodku. To je borec. Davide, pojď, dávej. Co to bude? Vyskákat, Ondro? Se ukáž, Ondro. Ondra. Hroznej fotr, kámo. Tak pojď, Davide. Prejde ztratit trenky. Co se stane? On je nějaký úplně mistr na skákání. Já jdu teďkom tenhle mu dát mobil, ať mi taky se natočí. Takže jdu asi nahoru a dám si nějaký backflipek nejdřív, pak možná nějaký backflip 3 šedé, uvidíme. Ok, zítě Mati, den Dixon flip machen. Prejde udělat trik, co mám pak udělat taky, vole, tak to mě zajímá, co tam bude dělat teda. Ježiš, vůbec, kámo, takový věci já vůbec nedělám, kámo. I'm not doing that, bro. What you gonna do, bro? It's cold. Kámo, jaký pop. Co si o to myslíš, Davide? No, má teda hůsad, vole. To i bolelo, ne? To se nepovedlo, kámo. A dobrý, záda v klidu. To vybarví za chvilku. Klidu. Davide? Au. Taky plas. Co je to vysoko? Yeah! Tenhle bolel ještě víc, ne? Yeah. Co to bude? Ježiš, to je... Co na to říkáš, kámo, to je? 9,8 z 10. Co říkáš na moje double front flipy? 47 z 8. Ty krvou, takže můj double front flip byl lepší, jo? Ne, ty na ty záda hlavně se mi líbily. Kámo, tvoje byly dobrý. 7 z 10, 70, 70. Pardon, 7. Let's go. Já už jdu uklidit mobil, už se jdeme jen tak skákat, takže... Ty krása, Alexi.
Máme tady další den, už je tady Alex Jirovátko zase, máme tady hezký pokoj spolu. A právě máme 11 hodin ráno a jedeme do skateparku, půjdeme ještě dát poslední trénink. Zítra pojede závod už Alex, já teda zítra ještě nepojedu, takže vám aspoň natočím český kluky a takhle jak jedou. Závody ještě tam je podle mě, kdo to všechno je, Filip Holub, můj brácha tam bude. Mladší holub, Ondra Vančura, Saša Vaňous, Ondra Růžička, Štefan Gocman, no, bude tam hodně českých kluků, takže ty vám natočím. A teď jdeme do skateparku. Ty mi takhle držíš dveře, jo? Já jsem takový hodný kluk. Děkuju. Děkuju. Není veselý. Hele, tak jdeme po schodech. Máme tady kamenný schody. A venku svítí sluníčko. Kde je to sluníčko? Ausgang. Parkdeck. No to máš ty parkdeck, vole. A je, čije nám. No nechčije, ale je mokro. Jo, jinak, vlasy mám tady ještě mokrý, jsem se před chvilkou sprchoval, ale máme tady trošku mokro, ale to nám vůbec nevadí, protože skatepark je vnitřní, že jo, to už všichni víte, protože mě určitě sledujete všechny moje videa. A no, prostě tam jde teď dojet a jdeme trénovat, jak největší borci, takže let's go. Podívejte se na ten krásný výhled. Tady máme, když vyjdeme ven. Prima teda dát like a odběr za jeho drop test. Ten je solidní. Dole bude petice, aby si sýr dotáhnul koloběžku. Jo. Co máte, jak se ti tady líbí? Dobré. Dobré. Je tady, je to hezký město. Je to libový. Dobrá čepice, ne? Mně se taky líbí. Počkej, tak ohodnotí 1 z 10. Mám solidních 11. 11, ok, tak dáme. Hele, máme zelenou. Let's go! To není jak si nevolá. A ještě vzadu to má kšotovku, to je bus. To je borec. Let's go. Welcome to the European Championship. Děkujeme, že nás zdravíte. Welcome. A česká vlajka! Kde domov můj, kde domov můj? Voda učí. Kurva, nevím už, vole, do píči. Dustin. Enjoy the talk. Hello. Takže tady ten borec požádá tady ten celý závod. Kurva. Kurva. Just... Well, next year I will not do it again. It's Matty who is doing it. Yeah, we will take next year too and then I'm riding and I'm gonna be the third of the world. Okay. Hrozný borec. Co na něj říkáš, kámo, že uspořádal takovýhle závod? Kámo, je to boss, ty vole, abych se na tohle vysral, vole, protože to je... No prostě už to je, už to nebudeme kecávat, jdeme jezdit. Že nějaký serky už tam padly, ale tenhle kameraman byl vyhozený z jeho spotu, takže se musí přesunout někam jinam, jdeme vymyslet kam, a ještě si dáme nějaký rychlý tričky a z takového tréninku tadyhle, takže jdeme na to. Tady jsou všichni rajdři, už nám chybí jenom Štefan Gocman, ale už tady jsou všichni rajdři z Česka, takže snad tam bude i do záběru od ostatních kluků, ale jo, jdeme jezdit. Check boys, hele, tady máme Skalíka, Filip Skalík. Zdravím. A jaké jsou tvoje pocity na tenhle ten skatepark a celkově teda ten závod? Pocity mám takové, že celá dobrý, akorát, že jsem se teď třísknul do nohy. Aj. Ale nedá se svítit, jdem dál, že jo, ale něco už mám natrénováno, tak doufám, že to vyjde ta jízda. To je jasný, hele, Filip je nadaná legenda česká, nadaný youngster z Česka, takže si myslím, že to určitě zabije. Stejně jako můj brácha určitě taky. Přesně, a i to my. A jdeme šledit streetek teď, man. Jestli, že už jsme tadyhle ve streetku, je tady i Honza Čmelák, Čmelda. Time no see. Kdy jsi na to se dobyl? Ty vole, kdy
teď jsme se vrátili znovu na 40. To je tak 2 roky skoro. To je 2 roky, no. No. Měli jsme spolu Game of School, hlavně na YouTube. To má skoro 100 000 A je tady Tomík, ale nevím, co bude dělat teda na streetu. A tady to je teda nová streetová sekce, který se pojede pozítří mistrovství Evropy na streetu. Takže jdeme tady trošku pošradit, dáme se tady 5 minut, tak šradit, jenom vám ukážu a víc už uvidíte pak zjíst. Takže jdeme pošradit. Ten skatepark byl vlastně postavený přímo tady pro ten závod, nebo otevřelo ho teda včera. Takže ještě moc lidí tady nejezdilo, jenom ty lidi, co asi tady budou dělat ty závody, nebo co se tady budou účastnit těch závodů. Takže ten skatepark je fakt super, jak můžete vidět. Ještě se nějakou pošledíme tady ty rejlíky a bude to ještě fajn, ten skatepark je fakt super. A hlavně se hrozně těším na to mistrovství Evropy. Mistrovství světa už máme za sebou, ale tady to je mistrovství Evropy od jiné organizace, ale bude to taky fajn, takže jdeme jezdit. Zkouším 50 bar backlip přes celý ten rail, tak jestli toho dodám, tak už budu spokojený. A myslím si, že jako ukázka tady toho skateparku by to bylo dobrý. Takže jdu si dát 50 bar backlip přes celý rail. Jdeme na to. Co bys na to řekl? Je to tam ještě s hýlkem. Já jsem mega spokojený, tady to je fakt dobrý trik za mě, protože ten rail je fakt dlouhej. Tadyhle z toho skateparku to stačí, takže vidíme se asi. Jestli se bude něco zajímavého, tak dneska, jestli ne, tak zítra. Mějte se, zítra už pojedou amatéři svoje závody, takže i můj brácha. Jdeme na to, čau čau. Co říkáš na seš, Čmeldo? Tyhle dobrý, jakože moc jsem na tom nedal, protože je to dost těžký. A dobrý. Bude triky jako na každý tady, jak je to hrozně dlouhý. Je to hrozně dlouhý. Jo, je to hrozně dlouhý. Zkusím si ale dát vole, nějaký tričky na závody, však potrénovat ještě nějaké moje tričky, dal jsem si ty from Brie. Takže tak, libově, vidíme libově. Se nějaký klipy ze závodů. Let's go. Čau Mario. Ej. Co to sleduje? Kámo, to je zajímavý. Vyrobu tatárskýho má. To je zajímavý, vole, dnes. Čum, jaký bombony si můžeš zavakuovat, to je úplně bomba. Jestli mi chcete udělat radost, zavolejte na to číslo a kupte mi tu vakuovačku, prosím. Jestli, že právě jsem se zbudil, máme tady den, kdy pojedou mladší kategorie a ženy, myslím. Takže tak do půlhodky vyrazíme s klukama, jsme ve skateparku, něco tam natočíme, pojede můj brácha a syrovátko, myslím, a takhle, takže. Bude to zajímavý. Jdeme, vidíme se ve skateparku asi. Halten Sie Brote länger frisch und sparen Sie bares Geld mit Bradsmart von Superware. Mario, co jsi to našel za bokínkem? Pokud to zaparkuje? Účtenku, vole. 1500, more. Počkej, a jo, kam nás. Tadyhle je totiž parkování s povolením, kluci tady parkovali přes noc, ale zaparkovali teď jenom takhle na chvilku, aby si ke mně na hotel zašli vysprchovat a takhle a mezi tím musíte dát pokutu, takže Sprcha za 55 euro, kámo. Sprcha za 55 euro, hezký Mario, pojď. Let's go. Mario, proč nejdeme tam a tím, co jde před náma, vole? Protože mi to ukrad, vole. Chci to ukrad? No, on že, hej, dáme výměnu, víš co, na random, a já že, jo, tak dáme, víš co, na random výměnu, ale ne, že máš nějakou mrtku, kámo, on mi dal tady to, kámo, zase moje, víš, víčoko. Tak to je fakt hajzl, kámo. Takže jsme ve skateparku a tadyhle ty mistři právě pojedou jejich jízdy. Takže bohužel tam hrajou songy, který by mi dali copyright tady na to video, takže vám tady natočíme nějaký záběry z jejich míst a celkově z jejich kategorie. Já to dneska nepojedu, ale bude to dneska zajímavý, takže rozhodně koukejte dál. Pojďte na další. Pojďte na to. Yes! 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 Yes!
Slovenskou máme vlajku. To je pod sem, kam jdeš? To bude podpora. Okay. To bude podpora jak blázen. Ty to se mnou jede náš český klub. Stefane, vole! Jede Štefan! Dělej, vole, dělej. Dělej. Fletos. No. A zase jedou Češi! No! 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 Filipe! Petardy, pojď petardy! Takže jo, mladší kategorie už se dojezdila, to bylo do 16 let, jeli tam teda všichni kluci z Česka a Alex Sirovátko nakonec postoupil, v finále potom bude v Austrálii, takže to bude zajímavý, uvidíme, jestli teda Alex pojede. Já už jsem teda na to finále kvalifikovaný z český kvalifikace, jako jsem byl první, dostal jsem golden ticket, takže teď už jdu do mistrovství Evropy, jenom kvůli tomu, že to je mistrovství Evropy. Ale jo, jdu tady ještě natočit něco s Kendamou a pak vám natočím snad něco, jak pojedou holky, takže let's go. Dávaj si to pivko k tomu speakerování. Takže jo, právě jsem přišel na hotel, dnešek byl super, podíval jsem se, jak ostatní jezdili, jak jezdili holky, jak jezdila mladší kategorie. Pak jsem si dal i chvilku trénink ve streetu i v parku, mám natrénované jízdy, takže cítím se připravený na zítřek, tak snad to zítra klapne. Mistrovství Evropy, Milhausen 2023, takže snad budu ready a vidíme se zítra. Takže čau, všechny vás zdravím, už je ráno, mám trošku smíšený pocity, trošku nervózní, ale nic hroznýho, snad to bude v klidu, přece jen už mám golden ticket. Takže můžu být trošku víc klidu a jdeme na to, mistrovství Evropy právě začíná. Čep! Takže zase tam hrajou copyrightovaný písničky, takže mám tady zase nějaký mashup ze dne a Matis domová vám něco tak tomu nic řekne, takže let's go. Saša Vaňou z Pardubic, let's go! Oh my god, yes, thank you for this time. Oh my god, yes, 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 oh my god, yes
Takže jo, trénink na streetu máme za sebou a teď už jenom zajít tu jízdu, snad se to povede a jdeme na to. Jsem trochu nervózní, ale snad to bude v pohodě. Takže už mějte záběry. Tak jo, jízda za mnou, první se povedla úplně perfektně, druhá nebyla tak úplně dobrá, trošku jsem spadnul, ale první byla úplně perfektní, takže jsem s ní mega spokojený. A pojďte se podívat na moje skóre, jo? Na druhém místě za Davidem jsem zatím, takže ještě pojede druhý heat, takže předpokládám, že na prvních třech se rozhodně neudržím, ale už takhle jsem fakt rád, protože tady ten skýper mi úplně nějak nesednul od začátku, ale za mě fakt super výsledek, takže let's go. A hlavně jsem rád, že David se umístil, takže teď jdu trénovat na park, takže vidíme se tam. Řekni příběh. Takže, já jsem nevěděl, že tam ta fotka jako má být takhle, já jsem myslel, že jenom chtějí vědět, jak vypadám. A vstal jsem a hned jak jsem vstal, tak jsem to vyfotil, prosím tě. Tohoto je na tom live scoringu, takže bomba, hezký. Jako kávu. Oh no. European finals. Let's go. This is my brother. I'm also their brother. Two, one, here we go. 60 seconds left. Flip, one, two, go. Double one. Go! Go right now. Party, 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 Yes, takže právě jsem dojel jíst do parku, dopadlo to úplně nejlíp. V první zi jsem spadnul, takže jsem byl takový trošku vystresovaný, ale nakonec jenom v pohodě, vyjel jsem to, jak jste sami mohli vidět. Já jsem mega happy, zatím sedím zase na druhém místě. Takže na konci uvidíme, jak jsem dopadnul ve streetu i v parku, tak doufám, že to dopadne dobře, protože jízdy jsem vzal fakt dobrý. Vidíme se na vyhlášení. Nechápu, já jsem to točil a říkal jsem si, vole, jestli nejseš na drogách, vole, třeba. Kamo, jsi magor jak svině, vole. Ne, jsem se cítil jak Saša, vole. Česko! I'm the tall guy. He's the bit smaller guy. Yeah!
Třetí ve streetu a ještě přijde překvapení, takže koukejte dál.